Komedie vrchní prchni zná ji snad každý Čech. Barevné svetry, které na sobě ve filmu oblékly Zdeněk Svěrák a Daniela Bakerová, nebo třeba plátěný Velorex, jsou teď k vidění v galerii tančícího domu. A to na výstavě, která se jmenuje Retrobiák 60. až 90. let. Je to soubor jako z týmu, rekvizit, jsou tady připravené různé scény z jednotlivých filmů, například můžete vidět holky z porcelánu. Kostýmy, které na sebe oblékly hvězdy českého filmu, jako například Jiřina Bohdelová, Iva Janžurová, Tomáš nebo Josef Abraham jsou zapůjčené z barandovských ateliérů a od České televize. Kurátorkou výstavy je Jana Somerová a autorkami výstavy je Jana Somerová a Nadia Klempířová. Dámy měly vlastně práci rozdělenou, že paní Somerová vybírala kostýmy a paní Klempířová rekvizity. Dát vše dohromady organizátorkám výstavy zabralo dva roky a o tom, že to byly dva roky usilovné práce, není pochyb. Nejnáročnější bylo sehnat kostýmy z návštěvníků, kde vlastně byly vždycky k dispozici dokumenty o tom, že část kostýmu je tam a tam, a vlastně dohledávali se další, další části kostýmu, tak aby byl kostým úplný. Výstava ukazuje návštěvníkům průřez tím nejpopulárnějším z československé kinematografie. Na výstavě jsou tak k vidění kostýmy z filmové komedie Což tak hledáci špenát, muzikálu Starci na chmelu nebo pohádkového seriálu Arabela. A nejen to za mnou můžete vidět kostýmy z filmu Limonádový Joe. Je to kostým pana Fialy, zároveň originální popruh koně, na kterým pan Fiala jezdil. Opravdovou lahůdkou je také unikátní selfie tyč. Z filmu Zabil jsem Einsteina pánové. Je to vlastně první selfie která proběhla i světovými médii, kterou se paní Anžurova fotí v dané scéně. A na své si přijdou také fanoušci slavné filmové komedie o zásadovém bytovém referentovi a neslavném osudu posledních českých vodníků. Návštěvníci nejvíce reagují na film jako Utopy doktora Mráčka, kde máme originální umyvadlo ze scénky, jak vodníci cestují pod vodním světem. Čtyři patra galerie Tančící dům budou patřit československému filmu až do poloviny října a to každý den od 9 hodin ráno do 8 hodin večer.